Zdravím dámy a pánové, děti všeho věku, máme tu pátou epizodu Universe modu ze hry WWE 2K19. Chtěl bych vám poděkovat za velkou podporu, za vaši velkou podporu u této série, protože jsem si všiml, že sledovanost neustále narůstá. Takže vám chci moc a moc poděkovat. Tak, pustíme se do toho. Jo, jinak, než začneme, tak mám pro vás připravený takový překvapení, které prostě uvidíte až v příští show Raw, v příští show SmackDownu a v příští show NXT. Prostě ne teď, ale až potom. No. Až se dostaneme nakonec tohle týdne jako v Universe modu, tak se máte pak na co těšit. Tak, co pak tady máme všechno? One on one, jo. Klasika. Ale, tady máme nějakou změnu. Ale sami se podívejte, že jsem nic neměnil, protože kdybych něco měnil, tak vpravo u toho obrázku by bylo napsáno Customize, stejně jako tady. Customized match, a tady není Customized match, to bude možná tím, že jsem si změnil obtížnost hry. No, moc pěkný. No nic, pustíme si show. A vrhneme se na to, no. Ještě bych chtěl udělat jednu věc. Aha, insurance, zapnu to, tady to máme všechno vyplý, dobrý. Normální tech team, to prčic. Tak jo, jdeme na to. Já nechám počítač, aby za mě rozhodl, jo? Protože co se týče těch prom, tak víte, jak jsem na tom, že? Nic moc. Jinak na konci videa budete opět hlasovat. Na to hlasování nasdílím i na facebookové stránky. OK. Accept. Wonder what this is about. And here it comes. Tak to zopuš. I'm sure the WWE Universe is dying to know what's going on. Krizovka, jo. A fan favorite. Aha, minule to byl Dean Ambrose, teď je to Drew McIntyre, jo? To je zajímavé. Poking the bear. Okay. The belief is strong. Just a bully. Jak všichni vidíte, tak jako na ty promo nejsem takový expert a zrovna je nemusím a preferoval bych nějaký fight. Já jsem zvědav, jestli se do sebe pustí nakonec. They say pride comes before the fall. We shall see. The Patriots will ještě dlouho vykecávat. McIntyre vede. Jo. A nakonec vyhrál. Moc pěkný. Tak teď nás to nejspíš vrátí zpátky do hlavního menu. A konečně se pustíme do těch mečů. Tak. Takže se na to podíváme. 90% z vás hlasovalo pro Deana Ambrose, jak na YouTube, tak i na Facebooku. Takže Dean Ambrose. Jinak díky tomu, že se ten main event změnil sám od sebe, tak nastává taková komplikace, no. Za koho mám hrát, no. Ale já už nějak poradím. Jo, tak to je novinka, co u něj vidím, no. Já vlastně tady hraju za Ambrose prvně.
2K19. Jinak se musím přiznat, že od té doby, co jsem začal hrát Universe Mod, tak jsem se stal závislý v této hře. A můžu čistým svědomím říct, že tuto je asi nejlepší Universe Mod zatím. Což jako je super. Tady už můžete skoro všechno, až na to, že například si nemůžete rozjet víc feudů, jenom tři máte za sebe. Ale právě že tou velkou věcí, která to ovlivnila, je to, že si tam můžete dát víc těch titulů a hlavně měnit si ty typy zápasů, které se tam mají objevovat. Wow! Měla pěkně pokos. The splash. The repetition on that move is becoming deliberate at this point. Pár petard mezi oči. Jo jo jo. Aha. Halo, minusko, dobrý. This is the type of one-on-one atmosphere where he thrives. I wouldn't call for the medics just yet. Still appears to be in pretty good shape here. The good news for him is that he doesn't appear to have taken too much offense up to this point. Champion versus champion. Jo, Lesnar versus Styles 2-0. Jenom doufám, že to neskončí tak, že je zase zničí Stylese. Jo, nejvíc mě pobavila zpráva, že WWE nechtěla pohřbít Strowmana. Jo, jo. Nechtěla, ale udělala. Já si to dřív rozmyslet. Si myslel, že když ukážou, že dokáže vydržet kolik? 5-6 F5? Takže je jako neporazitelný, nebo co? Ne. Ba naopak. Ten zápas neměl ani 3 minuty, ne? A nakonec to tím pohrbila. No jo. Nedá se nic dělat. Nadělí, ale já si myslím, že to nebude stačit, protože má furt velikou. No, to je přesně to, co jsem mluvil teď. A to mohli předvíc něco jinýho, ne? Looking for an opening finisher, it seems, and that's a smart move. Just hit the finisher, get the win, and get out of there. Good point by Byron earlier. If there's an opening to execute the finisher, you got to take it. Last thing you want to do is let your opponent hang around for the reason I can tell you bad things happen when you do that. Přednatáčet o několik dní jakoby napřed, například o 5-6 dní, protože je listopad, november, a to znamená, že se blíží zkoušky a testy zápočtové, takže bych sdílel na stránky, ať už na Facebook nebo Instagram, prostě předem card toho, co bude v dalších epizodách, takže budete moct hlasovat o několik dní napřed. A já to budu přednatáčet. Vy mi prostě napíšete pod ten příspěvek na Facebooku, za koho mám hrát, já to natočím a hned na to, jak to dotočím, tak nazdílnu další kart pro další show. Jinak, jak jsem zmiňoval na začátku, to překvapení na jakoby příští týden v Universe Modu, tak naznačím, že se to bude týkat old school, prostě nostalgie. Abychom už nebyli v tom jednom a to samém. Dean Ambrose giving him a piece of his mind. Pane Ziggy. Výborně. Wow, Ambrose má žlutou. No to, hezký. No tak není divu, ne? Pokud jste viděli minulý díl, tak víte, že když se zakecám, tak se dějou divy.
Například změna několika šampionů, ne? Nečekaná ještě k tomu. Hlavně jednoho vedlejšího titulu v Raw a jednoho hlavního ve SmackDownu. No, jsem zvědav, jo. Jsem hlavně zvědav. Nějaký rychlý, ne? Dobrý, jsem to vykryl. Na poslední chvíli. Tak pojď. Tak, pinfall. Tak, a je to. By bylo? Máme za sebou první zápas. Výborně. No vlastně, on je Ambrose heel, že jo? No tak jako, to hned využijeme, ne, když už to je to. Taky má si Signature, jo? Jo, buď má ten, jak si opřete o provaz, oponenta, nebo to ten. The lunatic fringe has him right where he wants him. Yes. You can feel this one slipping away from Ziggler. Pane bože, on ho úplně zničil. Normálně už slyším, že Jára, jak tohle říká. Tak, next match. Dalším zápasem je tag team. Akorát teď nevím, jestli je to Tornado Tech Team, nebo klasický Tech Team. Chudáci Revival. To jste nejvíc hlasovali právě, že pro Deletion, nebo jak se ten jejich Tech Team jmenoval. Byla. Nevšiml jsem si, že jo, normální tak tím, takže to máme na 15 minut zhruba. Super. Budu muset jít pak do nastavení Universe modu a přenastavit to tak, abychom tam neměli ty normální tech team meče, protože to mě strašně baví. Vůbec mě nebaví. Hezký. Aspoň, že tak. Headlock. Oh, hlavu. Je. Pokračit. Jo, jsem to vykryl, aha. To moc ani nevšim. Dopršit. Jo, jasně. Ani ne před minutou začal zápas a už se šel vyměnit, no jo. Wow. Je to znát, no. Ta obtížnost teď. Au. Zatímco vy bojujete na zemi, já bojuji ve své. Já jsem řekl zvednout, nekopat, odprčit. No tak se teď dím, je to jedno. No, bodva na nás. Tak, já ti trochu pomůžu. Je. Komu to vykrýváš? Komu to? No proč jsi? No. Začíná to být vážně. To jsem si nevšiml, tyjo, že má Hardy už taky pomalu červenou. Myslím tím zdraví. Jaj.
Jen pojď, já ti pomůžu. Tak. Ty se někam chystáš? Ne, ne, ne. Takhle lehký to nebudeš mít. Better stay right where he is. Twist of fate. Looks like he's moc blízko tam toho. No, to je přesně ono. Aspoň ho sundej, ne? Ježíš Maria, vajete, seš pomalej. Dělej s tím něco. Tak, takhle musíš na něj. Takže prostě sundat. He's been gambling quite a bit here tonight. There's plenty of reward that goes along with being outside the ring as much as he has been, but there's a ton of potential risk. Yeah, he's doing considerably better overall shape than his opponent right now. I mean, it seems to me like he still has plenty of fight left in him. Just go for the finisher already. I don't understand the delay. The object is to win the match, isn't it? No, tohle se hodí až. Až jemu nasadím finisher. Dešovi. A pak vytáhnu do ringu Scotta. On se překutálí z ringu ven a bude mu trvat, než se mu obnoví zdraví. Au, au, umíš i něco jiného než tuto. Já nemám staminu nebo co, jako, že jsem nemohl dát finisher. Toto. Matt Hardy being tested here. Unless this thing turns around here, this tag team match. Wow, I thought he was a goner. Oh boy, he is rolling. Musel. Oopsie. Wow, I'm just as surprised as you guys are. Tak. Matt Hardy's looking to end it. Twist of fate. That's what he was looking for, Michael. Seems to me, guys, like we're just moments away from seeing the finisher, which could obviously put this match on ice. Looking for all the glory here. Two. What a Deleters of Worlds. Takže takhle se jmenuje. Dobrý. My bad. Here are your winners. Takže můžeme jít dál, že? Tak. Jasně. Je mi to jasný. Jak jsem řekl, mám velký plán, no. S tím titulem. Ale ten plán nezahrnuje to, abych si ho nechal bůh ví jak dlouho. Třeba 500 dní, to jako fakt ne. Jiný plán. To nezahrnuje title reigning, no prostě... Že bych dlouho vládnul jako šampion. Ne. Úplně jinak. Je to součást velkého plánu. Ding, ding, ding. No, přesně. The following contest is a false count anywhere match. Děkuji. And is for the World Heavyweight Championship. Tak pojď. Braun Strowman. Batten down the hatches. Here comes the monster among men. Ale. To je mi zajímavé. Tak já ho můžu napadnout, ale... Ne. Možná příště. Ještě je brzy na heel turn. Ale nebojte, jednou to přijde. Až mě někdo totálně vytočí. Tak, skip. Já chci hlavně vědět, jestli mám ty dva tituly, nebo jenom ten jeden. No, takže jenom ten jeden. Takže... Až si pak ve SmackDownu nastavím nástupovku Ruseva, tak to vypadá, že... Asi tam nebudeme mít ty dva tituly. Hlavně, že v 2K18 tak jste mohli mít jakoby nástupovku s dvoma titulama. One-on-one action coming up here, guys, and I'm waiting to see. This will be one we won't soon. Tak tady ne. Tady prostě ne. Jdeme na to. Vrátíme tomuhle titulu prestiž. Vrátíme ho na výsluní.
World Heavyweight Championship, to je mnohem hezčí grafika než u Universitu. Díky těm předchozím zápasům, co jsme teď měli, tak to bude docela těžký. Introducing the champion from Prague, the Czech Republic. Yeah, baby. 241 pounds. He is the world heavyweight champion, Tiger. To si piš. Tuto je zlato. A ne ta, ta imitace titulu, který ani nevidíme v tuhle tu chvíli, že? Jo, hezčí titul jsem ještě neviděl. Ty blaho, ono je tam moje jméno, jo? Hezký. Dobře. Tak to je ještě lepší. Tak pojď, pojď si pro to. Tak určitě. Do prčic. No. Jajajajajajaj. Hlavně teď moc nekecat a soustředit se hlavně. Backbreaker. Od pana Randyho Ortona, jo, vím náhodou, už je z roku 2009. Au. Jo, jinak během té směny, co jsem měl v sobotu, tak jsem se díval na některé historické zápasy z WWE. Prostě z historie WWE. Jedním z nich byl Hell in a Cell z roku 2009, Randy Orton versus John Cena. Docela jsem se bavil. Bylo to mnohem lepší než to, co se děje teď. Ale nejvíc jsem se bavil u Hell in a Cell, teď nevím, jaký to byl rok, a byl to Six Man Hell in a Cell match na placené akci Armageddon ještě v té době. A byl tam The Rock, Stone Cold, Kurt Angle, Rikishi, Undertaker a Triple H. A jako musím říct, že takovouhle brutalitku jsem dlouho neviděl. To byl tak brutální Hell in a Cell match, že jsem nechápal. Hlavně byl tam i Vince McMahon ještě za těch dob, Tony Elano, a ještě i Mick Foley, jakožto generální manažer v té době Monday Night Raw. Byla tam krev, byla tam brutalita a hlavně, jak skončil Rikishi, nebo spíš byl odhozen z klece. He's going back to an old friend with that one. Čili dobře jsem se bavil a ten zápas měl asi 40 minut. To byl přesně zápas podle mého gusta. Pojď si, pojď, no pojď, do prčic, mohl čekat. Superky. It just goes to show that wins here in WWE go a long way in solidifying your spot on the roster. To se nastavuje u těch strong strikeů právě, že ty kopance. Že ty kopance jsou hlavně zaměřený na ten hrudník. Jo, to ten zápas je Nekoupej do něj a zvedni ho, ježišmarja. Sakra! Dob. Tam ne. Doleva. Ježišmarja. Tak klid, no. Já si počkám, až se ho krátí zvednout a hodím ho sem. Musí udělat to nejvící moment, ne, když už jsme u toho. Ať ten zápas má taky nějaký grády, ne? A nebojte, já nejsem jako Vince, já se ho nechystám pohřbít. Ne. To je totiž začátek velkého feudu.
abyste věděli. Tohle ten zápas. Guys in the title match like this one on a Braun Strowman is getting ready here. Nebo spíš triple feudu, trojtej feud. A lot of people are questioning how this superstar got such a favorable spot in this week's power rankings, but not to me. Seems perfectly logical. 45%, dobrý. Ajajaj. Showing some quickness there. Circling back to your earlier point, Corey, you have to think Nurse will play a big part in this match, which I think favors the champion. Jo, jasně. Spinebuster. Ještě, jak je nebyl zvotečko. Myslím, že by to mělo ještě. A já to chci jen takhle položit. Jisto. Aha, takže nemůžu si ho hodit na rameno, ale prostě ho hodit na ty schůdky. Jak tu fast, vy to mačkám přesně v tu chvíli, kdy se to objeví. To prčit taky. No, takhle se to povedlo. My bad. The good news for him is that he still appears to be in a better place than his opponent. This is what makes him one of the best in the business. Here we go. Yes. Vertical suplex. Nice. Haha. Mám dva finishery. Strowman manhandled like this. To zní jako plán. Bad to worse for Braun Strowman. Jo, tohle by Vince nevymyslel, že jo, udělat pořádný zápas v pondělním Raw, že k tomu uprostřed show. This is a grueling championship to match. Jsou rychlí. Ale dělej, než sem dorazí. Tak. Pojď si, pojď. Pojď, pojď. Hlavně, jestli ti z toho rychle nevyvíkne. Dobrý. Jo, konečně vidím na vlastní oči ten OMG moment z jiné strany toho stolu. Takže jsem si to vlastně nastavil. To Spymaster, no to já jsem jiný gurmán. Děkuji. Ko vám to asi připomíná, ne? To pržic, on se takhle rychle zvedá, tak já beru nohy na ramena, no, když už jsou toho. Ta. If you're this superstar, you gotta be happy about where you're listed in the recent power rankings. To pržic. Je. Dobrá. What a whip. Bank. We've seen it hurt tonight. There must be serious injuries. Woo! To bylo co? Mám comeback. Prosím. Jo, je to tam. A či je to comeback? Uhádnete. A teď hlavně, aby neuhnul, že? Dobře. Já na jaký spír kašlu. Já teď poctím někoho jinýho, někoho, kdo už bohužel není mezi námi. Ale vypadá to, že on mě nenechá. Super, a doprčí. To je špatný. To bylo false. Teď jsem to mám schytal na plný čáře. Takes him down in a major way too. Těsně vedle, ochu, těsně vedle. I can't believe everything that's jo, jsem ho trochu aspoň do hlavy, paráda. Pojď si. He's close to being done here. A jedu! To byl spír. Hezký. Tak. Doprčit.
Pushing it out of reach. Pushing it out of reach. All the hate all you got. Woo! A přímo na záda, no. Jsem mu skočil. Despite having an impressive spot in the power rankings, I'm told this superstar isn't all concerned with things like that. He's making a statement here with this attack. Here he goes. Yes. Otočo. Jo. Tak určitě. This one's over, guys. Things just went from bad to worse for Braun Strowman. He's not going to like this. Když původně jsem chtěl udělat trojitej suplex. Ne German, ale prostě suplex. Trvá ti to. Vítězství. Hladké vítězství. Here is your winner and still world heavyweight champion, Tiger. Kicking off the night with an impressive victory. Oh yeah. If that's the type of action we're going to get all night long, I can't wait to see the rest of the card unfold. What a way to kick off the night. Don't go anywhere, folks. We're just getting started. Přesně jak řekl Cole. We just getting started. Přesně. Yep. To by bylo ještě jenom 5hvězdičkový zápas, super. Ještě lepší. Co dál? Co tady máme dál? Jo. Triple threat match. Tady jste nejvíc hlasovali pro Undertakera. OK. No dobrá. Já se ani nedivím. When it comes to great rivalries, ale, Byron, I know you have Brock Lesnar versus John Cena high on your list. Oh, absolutely, Michael. For me, it's jako jsem tady snad jedinej, nebo co? Just the overall intensity during that match was off the charts. As Cena took a beating, but eked out a close victory against the Beast Incarnate. As I'm interested to see if any alliances get formed here tonight, or if it truly will be one-on-one. Vypadá to, že asi jsem tady jediný, jakože na mě všichni útočí. Lesnar in Brock's first match back in WWE after 8 years away, but Lesnar got his revenge, and then some at SummerSlam 2 years later. Oh yeah, it was on that night that we truly were introduced to Suplex City as Brock hit 16 suplexes en route to decimating Cena for the WWE Championship. Direct hit! And he hits the belly to belly. Vážně. Tohle už je sakra přehnaný. Jo, tak určitě. Jasně, že by Cena udělal tolik chvatů v reálu, to jo. Jako když tomu ta hra věří, tak prosím. Co je? Nevíš, že tady makám? Teď já, jo? No jasně. Já asi budu muset přitvrdit, co? Asi jo. Wow. He's got him covered. And Cena pops the shoulder. Big Match John is not going to go down that easily. Jako dělají si ze mě už srandu. Uh-oh, look at this. Boom! What a suplex. At 2016's Clash of Champions, it was another classic triple threat match for the Raw Women's Championship. It was Bayley versus the boss, Sasha Banks, versus the champion, Charlotte Flair. To je jinak díky tomu updateu, co vyšel teď nedávno, tak jsem si mohl konečně vytvořit zápas, který jsem chtěl, a to 8 Man Elimination False Count Anywhere Match.
V tom zkusu a jako docela zábava, no. 8 lidí serve kolem ringu a postupně pak odpadají, až to je pak 7 man elimination match, potom 6 man elimination match, 5 man, pak fatal 4 elimination match, triple threat a pak klasický jeden proti jednomu. Takže jako bylo o zábavu postaráno, mám v plánu si vytvořit i takhle 8 man elimination Hell in a Cell match. Taker má 90, pěkně. John Cena už má žlutou hlavu. Výborně. Look at this, raining down sharp elbows. John Cena with a nice reversal. On the flip side of what Byron was saying earlier, we've seen superstars relax a bit after. He could do it here. There's a kick out by Brock Lesnar. That would have been a shot, but Brock is good luck to you. The Undertaker looking to bury another victim. Gosh, that's him. The Undertaker. Jo, a na baseballku, to jo. Tesla. Chceš něco? Tak určitě. Big boot. Jsi velký big boot. Otoč ho. Aspoň kousek doleva, do prčíva, nemohu otočit nebo co? Matik. Hopefully John Cena can recover. I'd say there's almost no coming back from it. You're right, Michael. It seems like that finisher has become more and more impactful with each passing week. If that's even possible. Jo. Jsem dobrý. Dead man walking. Mějí docela chybí ten jeho motorkářský gimmick. Dead man walking. Pane Lesnare, něco pro nás mám. Chokeslam! Good point by Byron earlier. If there's an opening to execute the finish, you got to take it. Stina, yeah, Stina, I'd like to do is that you're hang around for no reason. I can tell you, bad things happen when you do that. If you don't believe me, just go back and watch Skip versus Barry Horowitz from 1995. Gosh. I remember that like it was... Undertaker's looking to end it. Ježišmarja. And a quick cover. Yeah, it is Undertaker. Seems to be guys like we're just moments away from seeing the finisher, which could obviously put this match on ice. Huh. A tak jdem, ne. Shoulders down. Two. Digging deep for a kick out. Can you believe this? Zvedej se. Já ti dám. Using all his power to drive him to the mat. Už se někam chystáš? There's the inside prep. We've got a cover. Wow, I can't believe he had the energy to kick out of that. I am in shock. What's it gonna take to keep this guy down? He's fighting back here. Jo. Já dělám nějaký AA. Cool. Vrtění ohrady. There he goes, crashing to the floor. Jak se rád zvedl. Things are not looking very good right now. Takre, no tak. Back inside the ring now. Showing off some of his speed there. That takes him down to the mat. Ježišmarja, nezdržuj to.
Great job escaping, trying to turn this thing around. Snap, man. With this guy's on, look out. Uh-oh, the top, the damage has been done. Haha, to jo. To by ti šlo, že jo. He's making a statement here with this attack. The great ones always explode when they have the chance. What's Brock Lesnar? Ooh, tady má někdo German suplex. Tak se bavte, hoši. Já se tady počkám. Tady počkám na pana Lesnara. Here's his moment, Michael. Undertaker's looking to end it. Choke slam! That's how you put an exclamation point on the end of a match, guys. But now, can Undertaker capitalize? Tak to nešlo zrovna podle plánu. This match has been even more physical than I thought it would be. If I was Brock, I would quit messing around with people's minds and start messing with his opponent's body instead. Já tady nejsem jediný, jo, ty. Prázdnou lebku. No jako, všichni pojďte po mně, no jo. What do I have to do to put this match to rest? To je směšný, ale totálně směšný. Superstar, if you ever have those thoughts of self-doubt. Tak jo, už to mám plný zuby. To je to jedno všechno. Jo, jsme zase oba, jo. A dělej, dělej. Undertaker's looking to end it. Dělej, se zvedne. Pojď, pojď, dělej, rozhodčí, dělej, dělej. Back in the ring now. No to snad ne. Wow, John Cena somehow finds the strength. I guess nothing. God damn it. Oh, and he's taken off his feet. I'll tell you, he can't afford to be horizontal at this point in the match, Cole. He hits the clothesline. Tady budeme až do zítřka normálně. If you're this superstar, you gotta be happy about where you listed in the recent power rankings. And he fights his way free. He's gotta be working on instinct right now, Cole. Here we go, back inside the ring. Dangerous spot for him to be in. You gotta figure out a way to get back in it, guys. Víte co? Já to. To vykryl, jo? Jo. Takovou židličku. Takovou židličku. Židli. Releases the holes. What in the world is he thinking? Does he not want to win? Brock Lesnar with a nice reversal. And look at the quickness by Cena. And that one drops him. Somebody's on a mission tonight. Oh, he's such a tough target. No, he reverses it. Já už to radši nekomentuju. Radši. His clothesline finds the mark. Do háje, já jsem kvůli tomu idiotovi přišel o comeback. Dished out so far here tonight. Nobody controls the pace of a match quite like this guy. No! Undertaker! Massive choke slam! Wow, I'm just as surprised as you guys are. Shoulders down, is it enough? Never say die attitude out of him. It's hard to believe, but it looks like he still has some gas left in the tank.
Ty už mě otravuješ. I don't know how much more damage one person could take. I don't care how tough you are. Ach jo. Co zkoušíš? Brock Lesnar seems to relish this. He's too quick for him there. He's fighting back here. I expected nothing. No to si snad dělá ze mě srandu už. Bad spot to be in for Undertaker. I don't recall the last time he looked so fatigued. Kašlu na to. Koukám, že rozhodčí taky. Nějak zamrzl. Asi potřebuje taky sundat. And look at the quickness by Cena. Shoulder block. Furt lepší Cena než Lesnar. Tolik času jsme u toho strávili. A to není hezký. Máme jenom pár minut na main event. Skvělý. Jsme totiž singles action is up next. You're not going to want to miss this. Až moc překročili náš limit. Oh, I cannot wait. Takže to máme hopem, no, bohužel. A já si vždy chci nechat víc času na main event, ale prostě to nějak nejde. Nobody takes to the skies quite like him. Yeah. Oh no. Nedej mu ani šanci. Take all the wind out of you. Big wood. Look out. We see Triple H with some reason for concern. This could be the start of an ugly downward spiral if he's not careful. Yeah, he's taking on some offense here, but that's to be expected. Nebo já půjdu ven? Ne, dobrý. Jsem se bál. This thing appears to be slipping away from him in a hurry, guys. And you can bet he envisioned things going much differently for him heading into this match. It's always nice when you see a superstar who's clearly been putting the work in get recognized with an impressive spot in the weekly rankings as this competitor did this past week. Oh, belly to belly. Finally in the driver's seat after that slam. Yay. No, reverses it. Zase. Baví tě to? Pojď mi to vykrývat. No vidíš, já mám to říkat, že jo. Zvednout. Dobře. Lightning fast reflexes. I sure hope there's some sort of investigation going on right now behind the scenes. There's just no way this superstar deserves to be ranked so high. Clearly, somebody's been greasing the hands of the voters. I don't think so. Pěkně, dobře. Nobody does it quite like him. Spear. Oh man, he doesn't even know where he is. Spear! Cut him in half. Spear? Asi jo, jo. Já jsem si myslel, že mu to vykryl, protože to nebyl ten pinfall. Ale jako nebojte se, Roman Reigns má nárok na rematch. A dostane ho. Takové jsou pravidla. Seems to be guys like we're just moments away from seeing the finisher, which could obviously put this match on ice. Roman Reigns is too fast for him. Going for an
Taky belly to belly. Triple H dodged that one. The finisher could absolutely end this match, like you were saying, but it's not a guarantee. Sometimes it takes two or even three to get the job done. And even then, it's not a sure bet. A la Randy Savage versus the Ultimate Warrior. Brokovnica na bisa. That's my favorite match of all time. What's wrong? Superman punch! Here's his moment, Michael. One of the greatest strikers in the game right tak, now. Poč. Poč, poč. Yo. Game set match. Here's a cover. Looking for an opening for that finisher, it seems. And yes. That's a smart move. Je to doma. And you can put this singles match in the books. Krása. Yep. To by bylo. No ne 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 ne. To snad ne. A jako proč máš v ruce tu parodii na titul? To je nechápu. Jako chcete mi říct, že jsem prošel heel turnem, no to snad ne. To nebylo v plánu zrovna. No tak aspoň máme obálku pro tuto video, no. Hezký. Moc hezký. Ona si ta hra dělá, co chce, jako i když já jako si něco naplánuju, tak ona si to udělá vždycky podle sebe. No, půjdeme na hlasování, jenom novinky. Proč jsem prošel heel turnem? Jo, Rusev. Jo, že bychom se ještě podívali na rivalitky. Rivalita s Ambrosem, tyjo, zmizela. Takže tu máme rivalitu, jo, mezi... Ale. Elias a Ziggy. Zajímavé. Next show, jdeme na hlasování, ještě to na sdílnu. Na tu. No. Já to spíš hodím jenom na Facebook a Instagram. Aby mi to ještě v ten den, no ještě předtím, než to vydám, abyste mi vy všichni napsali, vy co jste spíš na Facebooku, abyste mi tam prostě hodili své hlasy. Tak, mrkneme na to. Jo, zase Taker, jeden proti jednomu. Ach jo, tak počkejte chviličku, dokud mám ještě pár minut. Shows, SmackDown, já prostě ty tag team meče nesnáším. Match table, jo, tady máme meče. Změnit tu tornádo. Tak, toto bych mohl změnit na... Eightman, já tam nemůžu dát ten svůj? Jako tu si děláte srandu, že si tam nemůžu dát ten svůj vytvořený. Ach jo, to není fér. Tak, accept. A vstatě se, že se card teď změnil. Po tom, co jsem tuto udělal. Potenciální rivalita. Aha, takže moc to nakonec nezměnilo. Moc pěkný. Jo, když už jsme u toho, tak bychom tam mohli dát tu rivalitku, ne nějakou. Jo. Tak já si vytvořím nějakou rivalitu. Intense, type, choose rivalities. Bych tam mohl dát Stylese. Proti Rusevovi. Accept. Potom zvolím jinýho šampiona, počkat. US Champ, kde je US Champ? Jak to, že tady není? US Champ? Jaba to? Jak je to možný? Aha, jo, on je totiž tady. Dobrý, v klidu, už jsem v klidu. Zvolit. Harper, Rowan. Ne, to ne. Počkat, dva proti dvou. Tak a kdo dál? Jaký tag team, no, bych tam mohl dát, jo. Karl Anderson, Gallows, ať mají taky nějakou šanci. A no, hodíme tam Charlotte a
Becky Lynch, no. Tak. To by bylo. Se nám to krásně změnilo. No, tak máme tam aspoň jenom jeden tag team match. To je jedno. Takže na Facebook dám tohleto hlasování a na Instagram taky. Samoa Joe versus John Cena, Asuka versus Mandy Rose, Randy Orton versus Shelton Benjamin, Karl Anderson, Luke Gallows, Shinsuke Nakamura, Jeff Hardy, Charlotte Flair versus Maryse a AJ Styles versus Sin Cara. Tohleto hlasování, jak jsem řekl, dáme jenom na Facebook a na Instagram, protože tuhletu epizodu vydám o několik dní později, než to hlasování. Asi o dva dny později, takže asi nemá smysl psát to, za koho mám rád. Takže doufám, že vy, co sledujete tyhle ty videa, tak sledujete facebookovou stránku www.cz.sk a můj fanpage, no, abyste mohli hlasovat. Tak jo, tohle bude všechno. Děkuji vám za vaši pozornost. V pravou nahoře máte kartu, která vás nasměruje do playlistu této série, kde najdete všechny předchozí epizody. Jinak mě sledujte nadále na Facebooku, Twitteru, Instagramu a YouTube. A pokud se vám ten díl líbil, dejte like, odběr a sdílení. Tohle bude z mojí strany pro zatím všechno. Uvidíme se u dalších videí, tak zatím čus.